Aby to mělo smysl, Baj Vidlák 18. dubna 2024. Trochu stranou mého zájmu proběhl v uplynulém týdnu kongres ODS, kde si straničtí hoši opět zvolili profesora Petra Fialu za předsedu. Neměl protikandidáta. Stejně tak neměli protikandidáta místopředsedové. Proměna ODS z konzervativní pravicové strany v progresivisticky levicovou byla dotvořena zvolením Evy Dektroix za místopředsedkyni. Mezi ODS a Piráty už není žádný viditelný rozdíl, protože poslední Mohikán Jan Zahradil odchází dle vlastních slov na střídačku. Asi aby měl dobrý výhled na to, jak se ODS potopí ke dnu. Mimochodem, Jan Zahradil byl jediný, který ve svém projevu kritizoval nastoupený modroptácký kurz. Vzpomněl jsem si na blahé paměti na Zaorálka, který podobně kritizoval nastoupený kurz, tehdy ještě ČSSD, a tak mu pro jistotu Šmardové omezili čas na projev. Výsledek se brzy dostavil a Zaorálek teď marně bojuje o eurovolby. Značka SocDem ho spolehlivě stahuje ke dnu. Už dobře půl roku píšu o tom, že eurovolby budou takové létání supů kolem politické zdechliny ODS, respektive politické zdechliny Spolu. Není náhoda, že jsou to právě Fiala, Pekarová a Jurečka, kteří požívají největší míry nedůvěry na politické scéně. Spolu se stala s koalicí tří koulí na noze a už vlastně se ani nedá říct, kdo vlastně koho pohřbívá. Stejně tak už dlouho píšu o tom, že na preference této politické mrtvoly stojí dlouhá, předlouhá fronta, do které se zařadili takřka všichni relevantní aktéři, kromě Stačilo. Vítek Rakušan dělal přesně pro tyto voliče své debaty bez cenzury. Andrej Babiš ujišťuje voliče, že nikdy nepůjde z SPD do koalice, protože Okamura nedrží slovo. SPD si na první a třetí místo kandidátky umístila pravicové osobnosti. Pro cílí na zhrzelé voliče ODS. Motoristé se Šlachtou už mají v podstatě hotovou nabídku nové, lepší a 100% klausovské ODS. O Svobodných nemusíme mluvit, ti jsou pravicoví z podstaty své stranické DNA. Jen Piráti jsou naprosto neviditelní a jejich jediná kampaň je, že kritizují Rakušana za podpásovky. Rakušan si nadělal do hnízda Danuši Nerudovou. Ta mu vymazala celý úspěch jeho výjezdu do hospod, kde pod bedlivým dohledem svých goril dělal scénky o prozřevších dezolátech. Zároveň se nedá čekat, že by se prezidentuše nechala umravnit. Pokud možno nemluvila, jen se mile usmívala a předstírala mladou a pohlednou. Stejně tak si nedovedu představit, že by byla schopna sebereflexe a sama by kandidátku opustila ve prospěch Lufthonzy Farského, který přece jenom nějaké zbytky toho mozku má, i když absolvoval americkou lobotomii. Alexander Vondra má na krku žalobu za jeho pamflet na Jandejska a bude mu to dovoleb ještě mnohokrát připomenuto. Stejně tak se ho budou ptát, co má společného s Luďkem Niedermayerem a Tomášem Zdechovským. Na toho žádná dobrá odpověď neexistuje. A Vondra si to asi uvědomuje, protože je úplně bez espritu. Dávno je pryč ten drzý modropták, který byl nad věci, jak při POMOPRO, tak při americkém radaru. Nemohu si pomoci, ale je vidět, že pro ANO už nepracuje Mára Prchal. Nevím, jestli je teď nejvhodnější chvíle mluvit o tom, že ANO z SPD nikdy do koalice nepůjde. Koho to má jako přitáhnout? Jediní volní voliči jsou ti, kteří by to místo Okamurovi mohli hodit Babišovi, ale pochybují, že tohle pomůže, aby změnili preference ANO. Se na jednu stranu vždycky rozkročí k SPD, aby absorbovalo jejich voliče, ale pak vždycky udělají něco, co jim je zase vezme. Ohlásit, že nikdy nepůjdou z SPD, tím jinými slovy říkají, že půjdou se zbytky ODS. Na koho je toto sdělení zacílené? Na zhrzelé voliče ODS? Zvolte mě a já pak půjdu s těmi, které opouštíte? A to nemluvím o Jourové, Charanzové a Maxové. Tohle je voličské odstrašení první kategorie. Kandidáti SPD zatím žádnou chybu neudělali. Mach zatím nikde neřekl, že je pro školné a pro poplatky ve zdravotnictví.
Problém vidím jen v těch billboardech, kde není ani Mach, ani Ivan David, ani Zuzana Majerová, ale Okamura, Salvini a Lepenová. Tohle prostě nedokážu pochopit. Není to ani protestní, ani státotvorné, neříká to nic o značce ani o programu. Neburcuje to, nebudí to žádné emoce. Takhle nějak vypadaly poslední kampaně Vojty Filipa. Zestárli jsme, lásko. Ale do voleb je ještě 7 týdnů, tak třeba přijde nějaké strhující finále. Macínka má dobrého toho Filipa Turka, přesně jak to o něm napsala ta progresivní novinářka. Macho, šovinista, silné motory, vůně benzínu, vtipný, šarmantní, nekorektní, 2 metry na výšku, ale zároveň usměrněný, vědomý si svých limitů. Filip nás v Bruselu nezradí, je perfektní heslo, kampaň viditelná. Jediné nebezpečí vidím v tom, že Turek někde půjde příliš na hranu a nějakým výrokem zklame ty, kteří mu teď fandí. To je v dnešní době strašně snadné, ale radí mu i starý Klaus a lidé kolem něj. Tak bych si myslel, že vědí, co dělají. Kateřina Konečná si bere zpátky image profesní strany, ale já pořád její hlavní výhodu vidím v tom, že na levici nikdo jiný neloví. Tedy kromě chudáka Zaorálka, který se snaží přetlačit svými zkušenostmi to, co Šmarda napáchal. Nemá ani nejmenší šanci. Už teď mu za to jeho progresivní straníci nadávají. Stačilo. Sedí u obrovského prostřeného stolu všech levicových voličů. Kateřina vzala na kandidátku osobnosti alternativy, organizátory demonstrací, lidí ze sociální demokracie. Kandidátka má podporu Petra Druláka a Svatopluku a má takřka kompletní informační kanály na 1 000 000 propadlých hlasů z minulých dob. Stačilo lovit ve vodách SPD i ANO, protože tam je hodně lidí, kteří kdysi prostě přestali volit Vojtu Filipa, ale nepovažují KSČM za prosté slovo. Kampaň Stačilo je národovecká, protestní, levicová a jednoznačně pro mír. Takové rozkročení dneska nemá na politické scéně nikdo jiný. Za necelé 2 měsíce budou eurovolby. Letos jsou důležitější než kdy jindy. Nejenom kvůli lidem, kteří budou v Bruselu znovu otevírat a revidovat Green Deal a další zvěrstva. Především proto, že tyto volby ukáží, jak na tom jsou ti, kteří se chtějí podílet na řízení této země. Žádné cinknuté průzkumy, žádná zbožná přání, žádné vzdušné zámky, ale tvrdá a zatím poctivá realita. Pořád se hlasy sčítají ručně, pořád se dá doklikat do volebních výsledků ve kterékoliv volební místnosti. Pořád se to dá celé transparentně přepočítat. A ještě do toho nepolezou korespondenční volby, ani rozdávání občanství sudetským Němcům. Žádné Bidenovské křivky. Je naší povinností, aby všechno, co jsme během uplynulých 2 let dělali, mělo nějaký smysl. Aby všechny ty demonstrace, protesty, objíždění republiky, soudy i justiční zvůle nebyly nadarmo. Je zapotřebí k těmto volbám dojít a nevolit pětikolku. Vy, co se nedokážete vyrovnat s ANO ani s SPD, vy máte na výběr ještě 1 pravicové a 1 levicové uskupení, u kterých je celkem jisté, že váš hlas nepropadne. Máte na výběr mezi Stačilo a motoristy. To je o 2 strany víc, než jste měli na výběr před posledními parlamentními volbami, pokud jste nechtěli, aby váš hlas propadl. Do voleb je ještě 2 týdny. Ještě se může ledaco stát a někdo může překvapit, ale podle mě jsou karty rozdané takto. Dodám své obligátní. Dumejte.